Naše komponenta je hotová, je nastylovaná, takže pojďme naše tlačítko, naši komponentu přidat do stránky. Jdeme na to. Já zase tohleto zavřu, tu CSS už nepotřebuji a tohleto musíme přidat do stránky. Ale pozor na to, že my jsme si říkali, že my chceme u každého toho názvu to tlačítko. To znamená, že my nemůžeme tady udělat to, že to přidáme zase, jako jsme to tady přidávali do App.js, protože tady vy byste naimportovali order bottom from components order bottom a tady byste dolů přidali order bottom, ale tím pádem by to order bottom bylo takhle pro čtyři knížky a tady by bylo jedno tlačítko. A to my nechceme, my chceme, aby každá ta knížka měla to tlačítko. No takže ta hierarchie je vlastně v tom, že my to nebudeme dávat do App.js, ale my to naimportujeme místo App.js do Book.js, jo, sem a tady pod tou H2 to použijeme. Takže tohleto komponentu vlastně rozšíříme o druhou komponentu order button. Takže pojďme na to. Tady zase doporučuju dodržovat to, že Book.js bude importovat to order button. Takže já se takhle přehodím, takhle si to přetáhnu, jo, abych to hlavně měl vlevo a tohleto je ten order button. OK? Takže tohleto budeme importovat sem. Takže jdeme na to. Takže řeknu, naimportuj mi a zase jsme říkali, že vždycky by se to mělo jmenovat ideálně stejně jako je název toho souboru, takže i tady se to bude v tom Book.js jmenovat order button a tady dáme from, to znamená odkaď, a zase řekneme, musíme cestičku, jo? Takže na stejné úrovni, a jsou na stejné úrovni, co tam má hledat, order button JS, jsou, takže super. A nezapomeňte, že když píšete JavaScriptový soubor, tak nepíšete koncovku u CSS-kovýho souboru, ano, protože ten importujete úplně celý. Tadyhle vlastně importujete jenom tu část, jenom tu komponentu. OK? Takže máme. Tak. Zase order button, když tak zkontrolujete, že máte export, protože bez toho exportu nám import nebude fungovat. A zase pojmenovali jsme si to order button, takže teďkon půjdeme a můžeme sem přidat order button, no, víte, že už mi to, nějak mi to nenapovídá, zlobí se to asi na mě. Zase, pokud víme, že nic nepůjde dovnitř, což tady nepředpokládáme, tak to pojďte takhle smáznout, my pak budeme mít komponenty, kde ještě dovnitř něco půjde, takže to dáme takhle. A ty říkáte, sakra, no, a proč mi to potrhává, proč? No, je to právě jedno z těch našich pravidel, return dokáže vrátit jen jeden tak, a my už máme dva, takže pojďte to zase obalit do divu. A nebo jak jsme si říkali, můžete klidně zvolit tyhle ty prázdný tagy, jo, pokud chcete, aby se nám tam zbytečně nepřidával další div. Ale já zvolím tyhle ty divy, ať je to krásně viditelný. No a máme to, takže order button jsme naimportovali a tady jsme ho vložili. Znova jenom připomínám, tenhle ten název je prosím vás na vás, takže když se to tady bude jmenovat order button XXX, tak tady se to taky musí jmenovat order button XXX, jo, ale bude to v pohodě. Jenom si to musí odpovídat, takže tenhle ten název je zcela na vás. Ale jak jsme říkali, tendence je, že se to jmenuje všude, všude stejně. Takže když ten soubor se jmenuje od button, tak se to taky jmenuje od button. OK? No a teď, když se podíváte na stránku, tak každá knížka má svoje tlačítko. Super. Jo, a vidíte ten kurzor pointer, jo? To je právě to, že na to najedete a v těch stylech jsme právě dali kurzor pointer, takže se to změní takhle na ručičku. A jestli nejsou jasné ty paddingy, tak paddingy jsou tyhle ty okraje tady odsaď, jo, aby ten text nebyl takhle nalepený. Takže dole nahoře jsme dávali, myslím, 5, jestli se nepletu, a vlevo vpravo jsme dávali 15, nebo jak to tam bylo. Jo, 5 a 15, takže 5 nahoře, 5 dole, 15, 15. To jsou ty paddingy z toho CSS, to možná nebylo úplně jasný, pokud v CSS-ku neznáte, jo, ty styly. Tak. Takže dobrý, super, já myslím, že můžeme být spokojení, máme krása, nádhera, no, všechno jsme vyřešili a vidíte, že opravdu jako pořád dokola vlastně jedeme jedno a to samý.